Takže možná se přemýšlíte, co bude s potravinami po Brexitu. No, jak to říct, tak už máme malé ochutnávky, prosím vás. Takže kupovala jsem teďko, prosím vás, v indickém, já mám tady takový indický krámek se zeleninou, kde většinou mají docela dobrý ceny, takže tam občas nakupuju. Takže mimo jiné jsem toto koupila. A co je na tom vtipného, tak se podívejte, jako jaký jazyk tam je, kdo z vás ovládá němčinu, tak asi si všimnete, že to je fakt němčina. Natürliche Frische. Frische. Že už tam leze angličtina do ty němčiny, mý ubohý. Takže asi tak, čili to znamená, ale nejvtipnější na tom je, že tady potom v angličtině máme cedulku, je to bílý, kde máme napsáno, že to je product of Spain, takže prosím vás, ze Španělska, jo. Takže ve Španělsku, prosím vás, už pečou na angličtinu, rovnou to všechno frcají v němčině. A asi hlavní trh tedy odběrný je Německo. A v Anglii tady jenom přelepí už cedulku, že teda product of Spain. Takže takhle, jo. I pak jsou tady takový rarity, kdy ale jako důsledně a dlouho, prosím vás, toto jsou řetkvičky, jak vidíte, britský, je tam napsáno British. A to mají, to je takhle všude všechno. A to prosím vás, tady vidíte Aldi. To prodává Aldi, Lidl, ty jsou nejvíc britský obchody, jsou tady Aldi a Lidl. Ty opravdu jedou v britských barvách. Což je mimochodem docela jako vtipná věc, protože oni už to dělají takhle jako delší dobu, jo. Asi jako aby ukázali, že ono nevím, jako jestli budeme věřit, že Lidl a Aldi jsou fakt jako britský, jo, což jsou klasicky německý obchody, my známe taky, že jo. Jak asi vidíte, tak všechno už se připravuje pomalu na Brexit, každý po svým, takže Španělsko asi evidentně se chystá, že hlavní exportní trh bude Německo, což celkem jde pochopit, protože další velký země jsou Itálie, Francie a ty mají svý, že jo, ty mají svý jižní oblasti, kde mají zeleninu, ovoce, úplně top, takže teď bude největší odběratel Německo, takže se všichni zase poněmčíme po Brexitu asi. Náramný. No, ale co jsem vám hlavně chtěla říct takovou, nevím, jestli to vtipný, ale je to taková zajímavost. Například před, když to bylo, řekněme, kolem Brexitu, když zase neměl být Brexit a měl být Brexit toho 29. března, a tak, a byly takový hodně vyhrocený nálady, tak hodně lidí třeba většinou mimo Londýn začalo, hodně brexitářů začalo bojkotovat a stávkovat a chodit před Lidlem a Aldim, před těma pobočkama těchto obchodů, který mají ve svých městech, tak je začalo bojkotovat. Což samozřejmě, ale jako zase další brexitáři říkali, no tak asi to bychom neměli, protože oni se zase snaží, jakože teda mají ty britské značky, mají britské vlajky na sobě, pak se jako snaží jako jedni z mála. Takže tam byl takový jako rozpor i mezi samotnýma brexitářema, jo. Což i mimochodem je taky vidět podle toho, jak velký biznis tady Německo má, takže asi tak. No, ale zajímavý bylo, že potom další krok bylo, že brexitáři začali bojkotovat nebo se snaží, což myslím, že i přetrvává, snaží se bojkotovat potraviny z Evropské unie, takže dívají se hodně na etikety a snaží se nakupovat věci, dávat do vozíku věci, které jsou hlavně britský a nejsou pokud možnost dovozu. Zatím jsou třeba takový, jako že nějaká paní říkala, že opravdu, že se dostala už k tomu, že 70% věcí ve vozíku měly opravdu britský a jenom nějakých 30%, necelých snad i dokonce měli z dovozu. Takže to je možná taky docela zajímavá věc, snažit se kupovat věci, které jsou původní a takhle, myslím si, že i takhle můžeme my Češi bojovat proti dvojí kvalitě potravin, jo. Já vlastně nerozumím tomu, proč si stěžujeme na nějaký polský maso, polský výrobky, v našem případě většinou nevím, proč ty nekvalitní věci přichází z Polska, i když se na druhou stranu lidi, kteří jezdí, bydlí u hranic s Polskem, tak tam jezdí nakupovat a naopak jako kvalitu si nestěžují. Já nevím, nedokážu posoudit, ale jestli je to opravdu jenom tím, že k nám dováží ty špatné věci. Ono taky líp se vám exportuje něco,
co by vlastně vaši vlastní lidi tolik nejedli, že jo, dvojí kvalita potravin. A já si myslím, že dvojí kvalita potravin je úplně jednoduchá. Vyvodněme se taky na to, co nám říká Evropská unie, nebo co k nám se dováží, ale zkusme kupovat co nejvíc výrobků českých a hotovo. A pak se můžeme vybodnout na nějakou dvojí kvalitu potravin, protože my máme normy my potravinářský docela přísný. Takže myslím si, že takhle podpoříme prostě naše původní výrobce a musíme začít takhle my, jo. Tak ono to nejde úplně snadno a taky je to spojený se čtením etiket a tak. A ještě navíc v Čechách trošku problémem s tím, že někteří lidi zase na druhou stranu nechtějí podporovat Agrofert a další výrobky z téhle skupiny. Je to složitá situace, ale i tak si myslím, že prioritně bychom měli spíš snažit se některé věci překousnout a podporovat hlavně naše zemědělství. A hlavně opravdu kupovat věci, které víme aspoň víceméně odkud jsou, jo. Aspoň v rámci možností. Takže to je takový možná boj proti tomu, který můžeme udělat i my sami a nemusíme se odvolávat na Evropskou unii, jo, protože jako Evropská unie nám v podstatě nemůže vnutit nic, co my sami nechceme. Když to prostě nebudeme kupovat, tak ty výrobci sami odejdou. A Evropská unie, kdyby se na kibuli postavila, tak s tím nic moc neudělá. Pokud teda by neudělala nějakou sviňárnu zase s nějakýma dotacemi, že by začala dotovat někoho, kdo by do Čech něco dovážel, což lze očekávat, protože já už očekávám od Bruselu úplně cokoliv. Ale je to takový malý, snažím se vám dát malou nějakou vějíčku, co taky dělat. Co zkusit dělat, uvidíme. Tak jo, to bylo takový malý pomerančový a předkvičkový moje páteční, nevím, jak to nazvat, zamyšlení, inspirace. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.